Ahojte! Zdravíme vás! Vítáme vás na vánoční bohoslužbě. Dneska má slovo Standa a ať vás to požehná. A předáme teď slovo Standovi. Srdečně vás vítám u dnešní online vánoční bohoslužby. Rád bych vám popřál krásné Vánoce jménem svým, jménem celé naší rodiny a doufám, že se máte podle možností dobře, že se máte krásně a že se těšíte už na Vánoce. Nevím, jestli máte Vánoce rádi. Já se přiznám, že mám docela Vánoce rád. Mám rád všelijaké takové vánoční rituály, které jsou s tím spojené. Můj oblíbený je vánoční večeře, kdy my si to opravdu velice užíváme a dáváme si několika chorové jídlo. A jedním z takových tradic, nebo jednou z tradic a rituálů, které jsou spojené s Vánocemi, je předávání dárků. A já bych chtěl dneska pár slovy vás jenom pozbudit a říct pár slov k tomu vánočnímu příběhu. A pojďme si tedy přečíst text z Matoušova evangelia z 2. kapitoly. Když se Ježíš narodil v judském Betlémě za dnů krále Heroda, hle, mágové od východu přišli do Jeruzaléma a říkali: kde je ten narozený král Židů? Spatřili jsme jeho hvězdu, když vycházela, a přišli jsme se mu poklonit. Když spatřili onu hvězdu, nesmírně se zaradovali. Vešli do domu a uviděli dítě s Marií, jeho matkou. Padli na zem, poklonili se mu, pak otevřeli své pokladnice a obětovali mu dary. Zlato, kadidlo a mirhu. Tady je vidět, že už ti mágové, nebo dnes se podle tradice jim říká tři králové, tak přinášeli Ježíšovi dárky. A dárky opravdu nějakým způsobem Vánoce charakterizují. O Vánocích si rádi dáváme dárky jedni druhým. Je to čas, kdy děti najdou pod stromečkem dárečky a je to čas, kdy i lidé se obdarovávají vzájemně. Nevím, jestli máte radši dárky dostávat nebo dávat. Já spíš čím dál víc radši nějaký dárek dávám. I apoštol Pavel řekl v knize Skutků, že blaženější je dávat, než dostávat. A tak je to obrovská radost, když někomu dáte nějaký dárek, nějak ho obdarujete a on nebo ona z toho mají radost. Zvlášť, když jde o ty nejmenší. Někteří lidé o Vánocích se rozhodnou, ať už vědomě nebo nevědomě, dát i dárek Bohu. Pro někoho to může být návštěvou půlnoční, že si vyhradí a oddělí ten čas, aby šli o štědrý večer si připomenout, co se stalo, když se narodil Ježíš, zaspívat a zapět ten starý husický chórus kališnický Narodil se Kristus Pán, veselme se. A nějakým způsobem se stišit před Bohem. Pro někoho ten způsob přinesení dárku Bohu může být i formou nějaké dobročinnosti, ať už ve formě finanční podpory nějakému užitečnému a prospěšnému projektu, nebo nějaké materiální pomoci, nebo někdo i se třeba rozhodne, že ví o někom, kdo by na štědrý večer neměl kde být, tak ho pozvou k sobě domů. To všechno jsou určité dárky zase od nás, od lidí, nejenom k sobě navzájem, ale dárky k Bohu. Dary nově narozenému Ježíši přinesly právě i ti zmínění mágové, tak jak jsem tady četl v úvodu. A oni přivezli tři dary. Zlato, kadidlo a mirhu. Zlato bylo typickým darem, který lidé dávali králi. A mágové skutečně tady v Matouši 2.2 se ptají, kde je ten narozený král Židů. Čili tím, že mágové zřejmě pocházeli z daleké Persie a celou tu cestu vážili proto, aby se poklonili nově narozenému Ježíši, Ježíškovi, tak tím, že mu dali zlato, tak tím symbolizovali to, že v něm vidí krále. Oni se mu přijeli poklonit jako králi. Tím druhým darem bylo kadidlo. Kadidlo byl aromatický balzám a byl to typický dárek
pro božstva nebo pro Boha, který byl pokládán na oltář. A víte, tady to je obrovská symbolika v tom, že tito mágové nějakým způsobem rozpoznali, že v Ježíši se na zem vtělil sám Bůh. Oni vysloveně jako by uctili Ježíše jako Boha a rozeznali v něm Božího syna, rozeznali v něm vtělení Boha na tento zem, na tuto zem, že Bůh se stal člověkem, stal se jedním z nás. A zvláštní je, že po mnoha letech, desítkách a stovkách let se začaly vést a pořád se vedou takové různé teologické debaty o tom, jestli Ježíš opravdu je Bůh, jestli opravdu je Boží syn, nebo jestli je jenom Boží posel a tak dále. A mágové v tom měli jasno. Mágové v tom měli jasno od začátku. Oni mu dali dar nejenom pro krále, ale dali mu dar pro Boha. Dali mu kadidlo. A ten třetí dar, mirha, to je velice zvláštní dar pro miminko, pro malé dítě. Protože mirha byla používaná k přípravě těl na pohřeb. To znamená, oni tady dávají miminku dárek, který symbolizuje to, že ten Ježíš se vlastně rodí proto, aby zemřel. Že hlavním smyslem a hlavním účelem jeho pozemské pouti a toho smyslu jeho relativně krátkého života je kříž a je to, aby zemřel za naše hříchy a aby sám sebe vydal za nás, jako Bůh, který platí za hříchy nás lidí. To je fenomenální zjevení, fenomenální vnitřní přesvědčení, které ti mágové skutečně nějakým způsobem přijali, nějakým způsobem to vycítili a také to vyčetli z prorockých písem tehdejšího starého zákona. Takže abych se vrátil ještě k těm dárkům obecně. O Vánocích si dáváme dárky jako lidé mezi sebou jedni druhým. O Vánocích někteří dáváme dárek Bohu, nějaký speciální, ale Vánoce jsou především o tom, že Bůh dal dárek nám. A dal nám ten dar nejvyšší. Ale dal nám takový dar, který nám nemůže sebrat ani a nemohl sebrat ani rok 2020, ani celá koronakrize, ani uzavírky, ani karantény, ani vůbec nikdo a nic. Protože ten nejvzácnější dar a to, co nám nikdy nikdo sebrat nemůže a nic sebrat nemůže, je naše víra. A tak já vás chci dnešní Vánoce, letošní Vánoce pozbudit do víry. Chci vás pozbudit k tomu, abyste třeba se rozhodli nejenom dávat dárek jeden druhému, ale dát i dárek Bohu. A Bůh říká, přibližte se ke mně, nebo v písmu stojí, přibližte se k Bohu a on se přiblíží k vám, říká to Jakub ve své epištole. To bych vám moc přál, abychom si všichni prožili nějak intenzivněji a hluboce a tak jako od srdce to, že Vánoce jsou o tom nejvyšším daru, který byl kdy lidstvu dán a s kterým nikdy nic už nemůže pohnout. Ježíšek se narodil před těmi 2000 lety. To teď oslavujeme, to si připomínáme. Ale on nezůstal malým Ježíškem, on vyrostl. Ve 30 letech na něj sestoupil Duch Svatý a potom on procházel zemí, činil dobře všem, uzdravoval všechny. A zejména jeho pouť potom skončila v Jeruzalémě, kde tak, jak předem sám ohlašoval na kříži, dobrovolně zaplatil cenu a výkupné za náš hřích, za všechny ty naše nedostatky a za všechno to, co nás nějakým způsobem oddělovalo od Boha. A třetího dne vstal z mrtvých, byl zkříšen. A víra v něj, každý, kdo v něj uvěří, tak víra v něj je vítězstvím na tomto světě, které nikdy nikdo a nic nepotlačí, nezadupe, nezadusí a nepřemůže. Je to vaše a má víra a naše vděčnost za to, co pro nás Bůh udělal,
díky kterým můžeme s radostí a s optimismem vstoupit do dalších dní, do dalšího roku. A víte, já věřím, že bude lépe. Mějte se krásně, ještě jednou vám z celého svého srdce přeju krásné Vánoce, doufám, že si je užijete, zůstaňte prosím v kontaktu. A ještě jenom takové drobné malé oznámení na závěr. Už teď od úterý poběží po 8 úterků online kurz na našem YouTube kanálu, zde na kanálu Církev v jiném stylu. A je to kurz Základy Bible. Je především vhodný pro všechny, kdo se chtějí seznámit s Biblí, nebo si nějak prohloubit ještě znalosti o Bibli, ať už ti, kteří Bibli nikdy v životě do ruky nevzali, nebo ti, kteří už ji nějakou dobu čtou, ale chtějí si ještě utřídit nějak ty věci. Jste srdečně zvaní vy a jste srdečně zvaní pozvat na tento kurz vaše přátelé a známé. Takže tolik taková drobná ještě pozvánka. Užijte si zbytek roku a já bych teď ještě, protože Vánoce jsou rodinné svátky, tak rád bych přepojil do Andělské hory a rodina Bilinských si pro nás připravila vánoční píseň. Jaké divné světlo, hůry na zem světlo, nám narodil se Pán. V chlébě Pana čistá porodila Krista, nám narodil se Pán. Kopyta koní písek víří, jak se zpráva šíří, nám narodil se Pán. Zatímco v Nazaretu v městě vyhnávají žestě, nám narodil se, nám všem narodil se. Bohatí páni, dítě ti se klaní, nám narodil se Pán. Poutníci lidí nebo si pěsným dary nosí, nám narodil se, nám všem narodil se. S pekrem se ozývá, halelu, halelu, s pekrem se ozývá. Betléma se ozývá, halelu, halelu, z Betléma se ozývá, nám narodil se Pán. Z Betléma se ozývá, halelu, halelu, z Betléma se ozývá, nám narodil se Pán. A to je všechno z naší dnešní vánoční bohoslužby. Jsme moc rádi, že jste tu byli a přejeme vám krásné požehnané Vánoce. A lepší nový rok. Mějte se krásně. Ahoj.